Takže čaute lidi, jméno Networka, vás vítám u dalšího let's play. A my se rovnou pustíme, opět se cházíme na počet, jak vidíte. V tomhle videu určitě vám chci ukázat fanpage a určitě tu něco zkusíme vykytat. Je to začet, a ještě vám ukážu úplně všechny postavy, co mám, takže se tam pustíme tady. Takže dáme zatím tady quest, dáme. Fanpage si ukážu asi na konci, uvidím. Chtěl bych určitě poděkovat za velkou podporu, což mám na let's playích, takže už mám asi 50 odběratelů, což je velký číslo. Doufám, že už jsme se krajně tak na vás ale se také líbí, tak určitě dejte ten lajkoš. Je začínají to bude, takže určitě jak jsem koukat, tak si určitě bych někdo nějakou novou zbraň. Piky mám podle mě dobrý a takže vám určitě ukážu S18, že znáte tu ještě určitě ukážu znova a já ukážu vám S8.spgame.cz, což máme magického Reagana, což je kouzelník, level 281. To jsem pročtem. Já mám trochu pomalej nerv, takže jak vidíte, tady je můj profil. Posledám to u něj určitě jsem asi tady dostal od nějakého fanouška, takže já jako od fanouška už to trochu díl jsem ji dostal, ale z ní vám to určitě za chvíli budu spakovat. Což máme auru, jak vám řeknu. Auru. 19 máme, takže ještě budu to říct na 25, což mám za 5 dní. Za 5 dní bude, že 29. co tenhle účet budu splachovat, což bude už 100% takže se to pustíme. Jak vidíte, udělal jsem se svůj cech, jedu tu do bonusy trochu. Radši nepřistupujou, dosáhlí podzemí, jedeme zatím podzemka, jaká já útočím. Takže pokud máte zájem, to určitě napište, beru vlastně zatím jakýkoliv levely, takže zatím nevím, tady můžeme si teď zkusit podzemko. Tady máme Honza Smluvaře, jenže to nedáme, ještě jsme každou bez nelíků. Nebo tady máme jeden na výdeš, ale teď máme na sílu neobrat, to tam vůbec ničím. A my se tady pustíme do krála Artura prvního, což je level 352 a je to, ano, je to pan bojovník. No, takže nic moc, jako nechal jsem, většinou mu tady nechám pod polovinou, ale tak bohužel nic. Jak vidíte, tak no, tyky tu jsou úplně nový. Obyčí docela rozdobitý, takže tady to určitě už tady tam ještě takový questem. Questoš, tady mám ten questoš. Takže určitě ukážu ještě S18, na který jste určitě všichni viděli splachování. To byl první díl mého splachováníčka. Určitě ještě budu splachovat S20 česky, takže to bude, ještě budu dál S20 česky. Ale teď ještě mám mezi e-mailovku. Tenhle určitě dá na S20, jak můžete vidět. Ještě nemám prodloužený 28.2. No, za 4 dny už mi končí, to je úplně blbé. Je fáno. Určitě to je jsem určitě, to je jako si, prostě jsem to tady moc nerozjížděl, takže koupil jsem se od něká ligy fakt nakonec a touha byla většinou jeden quest denně ani ne, takže tenhle účet, ještě můžeme zkusit podzemko, tady máme 6. myslím, 7. už. Jo, vlastně 6. mi padla ta epická zbraň. To, ještě zkusím. Blíží se daně, jste na ně připraveni? Kupte si Mladou frontu dnes se speciální test. Podrobný 10 000. 6 000. kdy ho musíte podat, kdy ne, a jak je to s přivídělkem. Jo! Takže dámy a páni, jak vidíte, máme tu ďábelský ochranný čejtík satanistů. Je to epic, takže jsem už hodně velice, já jsem pikští, no to je o dost lepší, takže hodíme koupíme ty zbraně. To je vůbec tady nekoukám, ale to je krásný štěstí, jak vidíte, mám tady epiky, no epic jeden, 3 teda. Zbraň, ještě zkusíme dalšího, což je Mr. Voodoo, kterýho se nedáme, ale tak. No, tak tady jde bez slunce, takže já jsem dali quest, teda podzemí, takže jsem 100% já. Já přijímám, ještě se kouknu na S18, kde máme 2003. Takže.
Tady by mohl kladnout nějaký edíky. Něco to tady by určitě bych chtěl pak něco dobít ještě, ale uvidím. Piky, 141, 151, 138. Ještě bych mohl ještě mít tu šálu, to mám trochu starší, ale jinak. Tam to je normální. Se vybíjám, co mám tady za songy. Určitě pokud tady chcete, tak je to no copyright songs, což asi všichni víte. Nebo teda asi většina. Se to líbil ten film, co má na začátku, což se líbil ten. No prostě něco necháme. Teď se to bude líbit. Jo, ne, takže... Se nemluvám, že trochu menší, mu a stále někam. Já si prostě přesně mám vždycky nějaký problémy, takže... Určitě stále schráněný grafika, kterému bych dal 50krát původně těch 300 korun, což je asi 75 obyček, takže pokud má někdo zájem, chtěl bych určitě udělat nějaký, intro bych chtěl udělat a já si nějakou grafiku jako úvodní a takhle na YouTube, takže tady dáme na ten quest. A půjdeme na naše základní účet, co máme na S26. Takže jdeme to. Tady dáme takhle nějaký ten questoš. Takže jdeme na 26. Koukneme, jak dlouho točíme, 6 minut. Teď už točíme. Určitě pokud na tu fanpage určitě pak dajte můžete dát ten like, tam se budete třeba hlasovat, si budete chtít nějakou tu soutěž, nebo co byste si přáli za ty videí a prostě takhle různý, takže určitě pokud byste chtěli dozvídat věci dopředu, tak konstatujte, že tam můžete dát ten like. Já to vlastně toho se koukám. A my jsme si teď chtěli točit tu novou tu, my jsme si chtěli točit, takže vy tomu zobličet nemám. Jo, koukneme na ostatní té věci. Výdrž, teď mám taky na výdrž, tak to on budeme chtát vzít. Výdrž 84, výdrž 301. Tak to pak já hodím do hajzlu. Takže nic, jdeme dál. To si jeho obratnost, no. Tak to je docela dobrý. Co mám to vidět, to je jako 1082, to bych to třeba určitě vyměnit. Inteligent, no tak. Jak to vůbec nepadá, určitě, já bych chtěl nějaký to, ještě bych chtěl to podzemí. 7. Ale tak to koupíme jako případ. Tam dohledně jsou ten zben, takže to na tím můžeme psát. Koukneme, co se na pejče koubí a má 10 000 pomalu víc, takže taky na tím necháme a uvidíme, naštěstí. Jaj. Taky víš, že jaký houp tohle, to je prostě možný. Si já viděl. Tak jako dat, no. Jo. Takže tady určitě odklikneme nějaký ten quest. Už víte, od minulého skole jsem myslím, že jsem dal 4 levely. Ano, 4 levely, takže to není špatný. Takže jdem tady dáme takhle quest. Určitě, včera jsem teda jel málo, včera jsem měl 50 uhlí, jelikož úplně se včera neměl čas, ale dneska jedu určitě. Já to bych nebudu brát, tady to 50 000, a těch 50 to mi to nedobě. Tak plus 300. Ale já to bych mohl už vzít, to nevyměníme s takých fotosem. Štěstí. Tak už mám 6200 už to píst. A kolik 300 celý. Už koukat těch hub to je pojedu, teda určitě bych chtěl jim podlákat tam zbraň. Dámy a páni. Jo, určitě ji vezmeme. Můžeme teda zkusit stát s tím pozemkom. Máme to pořád stále sedmýho. Věž, zatím moc nevybavuju. Pomocníci. Mám 150 větí, myslím. Takže vyčítám, ano. Dáme Blíží se zbraň. době, jste na ně opravdu připraveni? Kupte si Mladou frontu dnes se speciálním vydáním časopisu Tady Test. máme Podrobný návod na vyplnění daňového přiznání, řádek pořádku, kdy ho musíte podat a kdy ne, Ježiši. a jak je to s přivídělkem. Jak zdanit Já se omlouvám za reklamu. Jsem se vůbec
No to je jedno, nesnáme, že prostě bude, dám zkusit tady pana Baženýho Drakouše. Koukneme, jak vypadá ten první souboj. No. To nevypadá to špatně. To bychom ještě v tom let's play ještě mohli dát. Pana Baženýho Drakouše. Začínáme my, což je veliká šance. Je, tak to bude blbej. Nesmím dát kit. Takže jdeme na to znova. Po třetí. Jaj, tak to je všechno šance. Ty kraso. Pan Bažený jak se mu nechce. Jestli se podíváte na ostatní level, jestli už ho sundali, jestli se podívám. Či můžu někoho sundat, protože máme tu novou zbraň. To se asi díčko, no to jsou... Musíme tady jako 150, to je jako Gladiagon. Má podzem jako 93. No, myslím se, že někdy bychom nedali. Jsou nějaký jeden level kolem mě, což tak... Čekaj se kouknu, kolik mám já, myslím, že 26. 26, přesně tak. Kouknu, kolik jsme tady. Zase nevíte, ten má taky 96. Si se to máte cenu vyklikávat, no. 165, to chtěl bude mít hodně. Taky 96. Jako na má líky, no a tak. To nevím, co dám, no. Když 165 to ještě... 165 ještě nemají jako tady hotový alebo nějaká, jo, já budu teď zkoušet level 154, jo. Nevím. Jestli to se úplně nějak moc řetit, protože jelikož těch houbiček, teď si mám úplně hodně. Ještě ten epic jen bych chtěl tak době, ještě jsme to 5 kilo, ale uvidíme u peníze, no. Ty jsou se těch houbiček, no. Přijďte ještě něco na touhu. Ten mob vypadnul. Škoda nepadlo, to nevadí. Mám už na cechu, co tu máme. Jo, takže takhle. Ještě vám ukážu ty fanpage, do pauznu a ukážeme ty fanpage. Takže jsem tu zpátky, jak vidíte. Určitě, tak. Jak vidíte, tak tady máme tu sámku, což je dvojkové LP. Tady určitě se budete rozvídat, co budou soutěže takhle, takže budete mít určitě popisku. Takže budete určitě v popisku videa, až dostanete krev. Takže určitě pokud se budete rozvídat různý věci dopředu, tak nezapomeňte dát ten like. A já si s vámi u tohoto videa končím. A tím čau. Dej like.